Olomoucké hejtmanství dotuje seniorské cestování, konkrétně jednodenní autobusové zájezdy na atraktivní místa v celém regionu, od střední Moravy až po Jeseníky. Je určeno obyvatelům kraje starším 60 let. Dotovaná cena jednoho zájezdu je 200 korun. Každý zájemce si může vybrat jen jeden výlet. Bližší informace jsou na stránkách Olomouckého kraje nebo na stránkách projektu www.seniorskecestovani.zasluncem.cz. Prostějovští cyklisté začali využívat nový úsek cyklostezky v ulicích Martinákova a pod Kosířem. Propojuje trasu kolem dopravního hřiště a navazuje na cykloúsek tzv. Severní obslužné. Nová cyklostezka měří 200 metrů. Město podél ní vybudovalo i nové osvětlení, opravilo chodník a v jedné části vysadilo i stromy. Celkové náklady přišly na 1,5 milionu korun. Olomoucký kraj podporuje začínající včelaře. I letos jim rozdělí dotace na základní vybavení. I když je včelaření doménou mužů, objevují se i výjimky, jako třeba paní Jana Zapletalová z Otaslavic na Prostějovsku, která začala letos. Kvůli medu, ale hlavně kvůli nenahraditelnému přínosu včel pro přírodu a rostlinstvo. Olomoucký kraj letos rozdělí mezi začínající včelaře ze svého rozpočtu 400 tisíc korun. Levnější pořízení i provoz a hlavně žádná chemie. To jsou hlavní přednosti biokoupaliště v Litovli. Letos funguje už třetím rokem a návštěvníci jsou spokojeni. Voda se čistí přírodním způsobem, přečerpáváním přes kořeny rostlin. Celý areál vznikl přestavbou starého koupaliště za 20 milionů korun. Podle litovelského starosty vyjde takové přírodní koupaliště ve srovnání s klasickým zhruba o 50% levněji, co se týká výstavby i provozních nákladů. Na sklonku války vypálili Němci obec Javoříčko a popravili 38 mužů. Kromě památníku to tady od letoška připomíná i nové muzeum. Vzniklo rekonstrukcí bývalé školy, o což se zasloužilo místní sdružení Nové Javoříčko. Vedle muzea vznikl i prostor pro kulturní akce a dětské hřiště. Celý projekt vyšel na 12 milionů korun. 9 milionů byla dotace z regionálního operačního programu Střední Morava. Olomoucký kraj přidal na expozici 300 tisíc korun. V Zábřehu došlo k velkému snížení cen dlouhodobého parkování vozidel. Výhodnější parkovací karty lze teď využít na velkém parkovišti u vlakového nádraží. Celoroční stání bylo zlevněno z 2000 na 900 korun, pololetní z 1000 na 500 korun a čtvrtletní z 500 na 300 korun. Upravena byla také cena karet použitelných na všechna parkoviště ve městě. Krátkodobé parkovací poplatky zůstaly nezměněny. O další dotace na sportovní činnost dětí a mládeže mohou žádat sportovní kluby a oddíly z Olomouckého kraje. Hejtmanství získalo přes 3 miliony korun od Českého olympijského výboru. Rozděleny budou zhruba 2 miliony 800 tisíc. Zbylé peníze budou použity na financování celostátních aktivit v regionu, například odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Žádosti o dotace lze podávat do 20. srpna. Podrobnosti jsou na webových stránkách Olomouckého kraje. Vrátit Jeseníkům část jejich duchovního a kulturního dědictví. To je cílem spolku pro obnovu poutního místa Vřesová studánka. Pod pojmem obnova si zakladatelé spolku představují vybudování kaple a horské chaty v podobném rozsahu, v jakém byly před svým zničením. Za tímto účelem teď na svých webových stránkách vresovastudanka.cz organizují podpůrnou petici. Takzvaný libosad malého Noe nad předmostím u Přerova se uchází o cenu v soutěži Má vlast cestami proměn. Nápad oživit spustlý sad a zároveň pomoci dětem bez rodičů vznikl před 3 lety. Od té doby v něm přibylo na 130 nových stromů. Jejich patrony se staly rodiny, kolektivy i známé osobnosti. Do soutěže je přihlášeno 99 proměn. Hlasovat pro svého favorita mohou lidé na webu www.cestamipromen.cz. Šumperk bude mít jeden z nejlepších skateparků v Česku. Práce na něm pokračují podle plánu, i když stavební firma narazila na velký problém se spodní vodou. Kvůli tomu nebude jedna část sportoviště zapuštěna do země, ale zůstane na povrchu. I tak se ale nový skatepark podaří zprovoznit do konce letních prázdnin. Stavbu v hodnotě 8 milionů korun financuje město celou ze svého rozpočtu.
Město Štemberk zmapuje stav veřejných dětských hřišť, zejména jejich umístění, technickou úroveň a využívání. Vytvoří podle toho strategii rozvoje dětských hřišť, herních ploch a sportovišť na svém území. Dokument bude sloužit jako podklad pro jejich zkvalitnění či rozšíření. Veřejnost může celou akci připomínkovat v anketě na webových stránkách Štemberka. V Uničově byla otevřena ulice Štemberská. Za 4 měsíce prošla velkou rekonstrukcí. Vozovka má nový povrch, opravily se i chodníky či vjezdy k domům. Jde o jednu z nejrušnějších komunikací ve městě, která pokračuje až na konec místní části Brníčko. Město se snažilo během prací řidičům jízdu zjednodušovat. Povolilo třeba průjezd přes městský park. To už po otevření ulice neplatí.